Čau, je 7:30 ráno, toto je půl hodiny práci, toto je Tomáš Procházka, já jsem blbec, jdeme. Opravdu krásná cesta. Je ranní rosa, takže to mega klouže, čum na to. Možná tady umřem, tak toto bude poslední video. Tímto dáváme vzdás, ty vole, čest všem dřevorubcům. Komu? A Frantovi. Jo, Frantovi, co sází stromky ve srázu 100 stupňů. Čum na to, přes co jdeme. Je to tak hardcore. Stále jdeme. Tohle je dřeví královna. Kterou posouváme po každém kole. Jo no, 100 tun. A toto nás ještě čeká, je to opravdu impozantní. Na půl hodiny máme 22 Watt. 22, jsi to počítal? A ještě nám to chybí tak 500? 50. 150. Ano. Zdravím svoji mámu, ahoj. Zdravím tvoje fanoušky. Tak jo.